V této části naší expozice se můžeme podívat, jak vlastně vypadalo staré město pražské před příchodem Lucemburku do Prahy. Že zde bylo jenom několik kamenných staveb, a to v podobě opevnění pražských měst, to je z Malé Strany a Starého Města. Kamenné byly církevní stavby, to je kostely a románské kvádříkové domy. Gotická výstavba Prahy Karla IV. Byla největší stavební akcí tehdejší Evropy v druhé polovině 14. století. Proto v expozici najdeme i modely, které vznikly na základě nejnovějších archeologických a stavebně historických průzkumů. Viděli jsme Vyšehrad, nyní je zde Pražský hrad a také máme model v detailu chrámu svatého Víta. Významné církevní stavby, které stály na Novém městě pražském, si můžeme prohlédnout i na dotykových obrazovkách. Jednu krásnou stavbu bychom našli na Dobyčím trhu, dnešním Karlově náměstí. Jedná se o kapli Božího těla, která zde stála až do konce 18. století. Potoky a nejrůznější vodoteče zanikly už v dnešním urbanismu města, proto málo kdo ví, že například nedaleko Václavského náměstí na křižovatce Vodičkovy a Lazarské ulice byla v dávné době velká proláklina, až 6 metrů hluboká, a bylo v ní přírodní jezero, kam se chodil pást dobytek. Přestože zakládání měst, v našem případě Nového města pražského, provází řada účelových opatření, má to praktické důvody, tak přesto najdeme i některé symbolické prvky, které odráží tehdejší dobu a tehdejší myšlení. Například spojíme-li chrámy na území Nového města pražského i chrám svatého Petra Pavla na Vyšehradě, zjistíme, že kostely díky tomu, že jsou na stejných rovnoběžkách a zeměpisných šířkách, vytvářejí ve svém celku kříž, takový ochranný kříž nad městem.